Tak, ukážeme si, jak uložit GPS k nálezu. Já na to používám aplikaci Locus Map. Spustíme. A teď se chviličku zaměřuje GPS. Vidíte, že to pár vteřin trvá, než se najde své konkrétní místo přesný. Tak, tlačítkem tady s tím terčem si jedu přímo na pozici. Přidám nález. Tady si můžu něco napsat do popisu. Vím, že to je keramika, napíšu si keramika. Tak, přidat přílohu. Buď můžu vybrat fotku, a pokud mám už vyfocenou v telefonu, anebo ji přímo vyfotím. Tak, nějaký pravítko k tomu. Zaměřím. Fotím. OK. Můžu opakovat. Nastavím si to jako ikonu. Pokud bych měl nějaký nález, který se mě může splít s nějakým jiným, tak přidám ještě druhou fotku. Třeba abych viděl profil. Tak. OK. Uložit a hotovo. Teď mám vlastně tento bod, když se na něj ťuknu na mapě, vidím fotky a mám tady GPS-ku. Takže hotovo. Nález zaměřen. Tady vidět třeba, jak jsem chodil já dneska po lokalitě. Toť vše.